Tyto andělské afirmace jsou sestaveny speciálně pro tebe, tak, aby podpořily andělské sdělení, která ti přináším. Opakuj si tyto afirmace denně, tak často, jak můžeš, aby podpořily tvou víru v podporu, vedení a ochranu. Díky tomu podpoříš sílu a energii andělských sdělení, která je ukryta nejen v nich, ale i v tobě. Jsem připraven na všechno, co ke mně přichází. Zaměřuju se na své touhy a přání. Jsem k sobě zcela upřímný. Vím, co bych chtěl a co od života žádám. Naslouchám svému srdci, dělám, co mě baví. Otvírám svou mysl i srdce. Myslím kreativně. Přichází ke mně vize, vhledy a nápady. Všemu, co ke mně přichází, rozumím. Rozumím svému srdci. Rozumím své duši. Obklopuju se pozitivní energií. Období, které přichází, je odměnou za to, co jsem prožil. Držím si své vibrace vysoko. Myslím, mluvím a jednám s láskou. Zachovávám klid a rozvahu. Zachovávám klid a rovnováhu. Moje pozitivní energie přitahuje víc pozitivní energie. Jsem připraven na to, co přijde. Všechno, co přichází, stojí za to čekání. Přichází ke mně hojnost, fantastické zkušenosti a nádherné zážitky. Jsem připraven vydat se novým směrem. Jsem odpočatý a plný síly. Jsem sebevědomý a vím, že překonám všechny překážky a výzvy. Jsem magnet a přitahuji do svého života samé dobré věci a lidi. Přichází ke mně nové nápady. Moje nápady jsou jako výhry v loterii.
Následuju své vize, vhledy a nápady. Následující měsíce přitahuju samé úžasné a skvělé věci. Jsem na správné cestě. Naslouchám andělskému vedení a vždy vím, co a kdy mám udělat. Mám nádherný život. Můj život je jako jedna velká, fantastická pohádka. Potkávám samé úžasné a skvělé lidi. Hvězdy jsou mi nakloněny. Vesmír se točí v můj prospěch. Jsem na vlnách přijímání a prosperity ve všech směrech mého života. Přijímám lásku a peníze. Jsem zdravý a mentálně silný. Nyní sklízím, co jsem zasel. Nyní nastal můj čas.